Bych je za chvíli šel trošku tlačit, jo? Čumte na base. Jo, čumte na base. Jo, to je natlačený, nátlak! Jenom, že ona dá do mě dvě. Já dostal DFG, jo? No a Messi už si jede. Nasi, easy! Já je stopnu! Easy! Yes! Kurva práce, mate! Miluji teleport. Miluji teleport. Ne! To dáš? To dáš? Já se, nejde tam Vi jsem zabil. To dáš? To dáš? Messi už si! Pojď můj! What? 300! Minions! Co? Minions! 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 Yes! Oh my yes, god! Yes! Nice. Jo, bad game. Tak pro ně to byla bad game. Já jsem to věděl, že to tam mám portnout, že s váma nemám fightit.